Firmu XL Vostenholm jsme zatím prezentovali jenom s levněnýma zavírákama, ale její produkce pokračuje dál. Tohle je takový klasický zavírák, takový až středověký, skoro. Samozřejmě až na tu leštěnou čepel, aby asi v té době takhle naleštěná nebyla. Takže pro staromilce určitě ideální volba. Spousta lidí, kteří pohrdají moderníma tvarama.